Je to feta sýr s pečenou cvíklou. A záchody koľko tu máte? Záchody jeden. Toto je strašná kombinácia. Opravdu mi to nechutnalo a bylo mi špatně. Nič z toho nerobím, já jsem se naučila variť až v 30. To mě nezajímá, já vás ani nepočuvám. To je vrchol nevychovanosti. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.